To když jenom zase, když si porovnáte kvalitu, jo, no, tak to je taky rozdíl. No, spíš to nevypadá přirozeně, jo, ten plastik, jo, ono se nemusí asi, jo, a ten papír jako nemá tak hladký povrch, nebo ten plastik, jo, ale ty bolíky to si jenom vypadají přirozeně, že? A ty stromečky a tohle to si taky říká. Buď si to děláme, nebo kupujeme, jo, ty jehličnany ty kupujeme, jo, to je stromek 260 korun, to je v pohodě, jo. A jak to my za tu cenu nejsme schopni to vyrobit, jo, když si máme počítat práci. A ten bude celý les, tak to je. Jo. A ten reliefní povrch? To si děláme sami. To si děláte? Stromečky tyhle ty taky si děláme. Říkám, materiál na tenhle ten stromek to vyjde tak na stovku. Jo. No a plus jako ten stromek, to je tak ten práce, jo. Práce je děrná, teda asi. Co říkám, ty jehličnany stromky, ty vypadají velice slušně, říkám 260 korun je dobrá cena. No právě. Takže vás doma nevidějí. A ještě vám nenadávají. Kdybyste si měl počítat, že byste si měl živit, jo? Ne, to je jako zábavu. No jenom, jenom ten materiál. Je základ jaký? No. No. To jsou babovky. Ale já tam jdu. Ne. Ale to lepší nebylo, že mi udělali papír, že to je možný to je taky do ale to co? Ledí. To nevyrábí, to co nevyrábí, to No.